Integrovaný strategický rozvojový plán města Otrokovice projednávali na veřejném zasedání představitelé města, organizací i samotní občané. Všichni se mohli vyjadřovat k připravovanému návrhu strategického plánu, který je jedním ze základních předpokladů hospodářského rozvoje a sociální rovnováhy města i celého regionu. My jsme ve nastavení strategického plánu města Otrokovice na začátku. Samozřejmě vnímáme realitu, která je v současné době, a my tady hovoříme o plánovaném období roku 2022, čili zhruba na těch 10 roků. My dnes plánujeme setkání s občany, protože je to také město, nebo ne také, ale hlavně město občanů, takže my budeme chtít, aby se vyjádřili k těm jednotlivým částem, které tvoří strategický plán, dáme jim prostor a budeme s nimi diskutovat, zda se vydat tou či onou cestou. Myslím si, že strategický plán je pro nás strategický, protože sice to jaksi není dokument, který je povinný, ale v současné době nastává situace, že bude potřebný, protože minimálně dotační politika se bude zabývat těmi strategickými plány, a pokud město nebude mít strategický plán, tak si taky nedosáhne na dotace. Takže já to vnímám jako velmi, velmi potřebné. Takže jak jsem řekl na začátku, vytvoří se pracovní skupiny k jednotlivým částem tedy toho strategického plánu a budeme teď vyzývat občany, aby se k tomu vyjádřili. Drtivá většina plánů, podobných plánů, má své priority. Které priority má ten otrokovický strategický plán? Tak strategický plán samozřejmě má priority ve vyváženosti jednotlivých segmentů. To znamená, aby průmysl, zaměstnanost byla v souladu i s péčí o životní prostředí, se spolkovými činnostmi, se školstvím a tak, či aby šlo o vyvážený dokument, který nastaví ten systém tak, aby, jak říkám, byl vyvážený a byl příznivý pro naše spoluobčany. Hodláte zapojit i podnikatele? Tak samozřejmě podnikatelé jsou zapojeni, protože jsme obeslali dotazníky a teď nemám zprávu, jaká byla odezva, ale určitě, když jsem jednal s řediteli těch největších firm, tak řekli ano, my máme zájem, aby město mělo tento strategický dokument, a my chceme také přispět k tomu, abychom tam uplatnili pohledy té podnikatelské sféry. Město Otrokovice se každým rokem hlásí k iniciativě Evropského týdne mobility a vyzývá občany, aby alespoň jeden den využili k dopravě jiný prostředek než automobil. Evropský týden mobility je kampaň pro občany měst a obcí, která má za cíl upozornit na problémy se stále narůstající automobilovou dopravou. Sloganem letošního již 12. ročníku týdne mobility je heslo Čistý vzduch, je to na nás. Tímto chce kampaň Evropského týdne mobility zvýšit povědomí o znečišťování ovzduší způsobeném automobilovou dopravou ve městech. V letošním roce se město Otrokovice rozhodlo ve spolupráci s Domem dětí a mládeže Sluníčko připravit řadu akcí, kterými chtělo motivovat k využívání alternativních způsobů dopravy a podpořit snahy organizací v pěstování zdravého životního stylu. Týden mobility probíhá od 16. září do 22. září. Je to poprvé, co jsme se takhle zapojili hodně akcemi do tohoto Evropského týdne mobility. A je to o tom, že chceme trošinku říct lidem, aby zvolili místo auta kolo, MHDčko nebo chůzi pěšky, protože si myslíme, že ta chůze, ta jízda na kole může pro ně být někdy rychlejší než jízda autem. Taky je to o tom, že Evropský týden mobility má podtext Čistý vzduch, takže když vymění auto za jiný dopravní prostředek, tak nám to může snížit emise, které jsou vypouštěny z dopravy. Jednou z akcí týdne mobility byla přednáška pro žáky základní školy Trávníky. Pro základní školy jsme udělali jednak to, že nás zajímá monitorování dopravy, takže starší studenti počítali vozidla, zjišťovali obsazenost parkovišť. To potom následně bude vyhodnoceno. U těch mladších tříd, u těch mladších studentů je to o tom, že snažíme se seznamovat s tím, co můžou potkat, když jdou pěšky nebo když jdou na kole, a taky o tom, co jim hrozí v rámci jízdy na kole, chůze pěšky, ale taky o tom, že i doma se můžu zranit.
Pro děti i rodiče si v parku před poliklinikou připravili organizátoři spoustu atrakcí i her. Všechny měly společnou tematiku, a to dopravu. Evropský týden mobility je evropská akce a město Otrokovice, náš zřizovatel, ve spolupráci s námi vytvořil několik zajímavých akcí během celého týdne od 16. do 22. Ty akce jsou pro všechny věkové skupiny, od malých dětí až po seniory. A vlastně teďka se nacházíme v parku u polikliniky, sice trošku prší, ale i toto neodradilo občany a navštívili nás. A tady se nám jedná trošičku taky o takové zdravíčko, takže jak se máme chovat, tak abychom byli zdraví, abychom byli spokojeni. Takže jsou to takové další doprovodné akce. Jinak nás čeká ještě v neděli třeba drakiáda, takže tam si ještě zasportujeme, určitě navštívíme dopravní hřiště, což je taky součástí vlastně toho Evropského týdne mobility. A já bych chtěla poděkovat u této příležitosti našemu zřizovateli a všem investorům, to je Barum Otrokovice a Mitas, protože to jsou všechno kapacity, které vlastně vytvořili ty podmínky pro to, aby jsme byli všichni spokojeni, zdraví, abychom mohli sportovat. Zároveň se taky přiučili dovednostem, které jsou důležité pro to, aby ten náš život za něco stál a abychom byli zdraví. Takže třeba dneska v tomto parku jsme se sešli za tímto účelem, kde se sportuje, jsou tady lanové aktivity, kde se dozvíme něco o zdravé výživě, kde si děcka mohou malovat, kde využijeme ještě naše čtyřkolky z dopravního hřiště, takže vlastně ukázky veškeré činnosti a myslím si, že naplňujeme spokojenost těch občanů. Takže ještě jednou děkuju za to, že jsme mohli prostě vůbec přispět k tomuto týdnu a ve spolupráci se zřizovatelem vlastně najít tu cestu, jak třeba trávit volný čas. Další zajímavé akce budou pokračovat v sobotu i v neděli. Tak o víkendu, to se týká soboty a neděle. Já začnu trošku od konce, v neděli nás čeká drakiáda, pochopitelně, že drakiádu bychom pojali tak nějak sportovně, ale bude u dopravního hřiště, takže chtěla bych upozornit pozor na změnu prostředí, protože vždycky jsme drakiádu organizovali na štěrkovišti u našeho koupaliště, ale letos bude vedle dopravního hřiště, takže to bych malinko upozornila na malou změnu, protože možná i ten drak potřebuje nějaké to polétávání a my bychom doplnili tou zábavou v té dopravní problematice. Co se týká soboty, tak si myslím, že se rádi potkáme a setkáme na cyklostezkách, které jsou okolí Otrokovic a taky na dopravním hřišti. Jedna taková cyklostezka je, takže vlastně spojíme takový ty dovednosti vzdělávací s těmi praktickými. Zajímavou besedu uspořádala městská knihovna ve své pobočce na Baťově. S malými i velkými čtenáři zde hovořili zástupci turistického oddílu. Tak dneska máme v plánu takovou besedu ohledně turistických značek a značení a samozřejmě činnosti turistů. Jo? Takže je to sice spíš pro ty starší lidi, ale samozřejmě uvidíme, kdo přijde. No tak o turistiku zájem je, pochopitelně lidi vždycky chodili a samozřejmě budou chodit, no ale teďka přece jenom je poznat, že větší zájem je o cyklistiku, cykloturistiku teda přesně řečeno. No tak třeba zrovna ten náš spolek turistů Otrokovický, tak my zrovna neděláme takové zájezdy nebo takové akce, spíš se věnujeme nějakým těm kopcům, kde si teda tak nějak mákneme, no a jezdíme na těch kolách, občas vyjedeme do nějakých těch velkých kopců, do Tater nebo tak nějak. Kdyby se měl poradit zájemcům o turistiku tady v okolí, v nejbližším regionu, nějakou pěknou vycházku? No tak, tady jsou pěkné vycházky všude, že jsme tak v tom centru nalevo, napravo od řeky Moravy. Na to pěší chození samozřejmě je to směrem někam tam na Bunč nebo na Brdo, i třeba s popojetím autobusem nebo autem. No a na tu druhou stranu zase na Bílé Karpaty, tam je taky spousta takových pěkných poutavých míst. Pokud někdo měl zájem stát se členem vašeho oddílu, co pro to musí udělat?
Tak v celku proto nemusí udělat nic, stačí, když si nás najde případně, to znamená, když ne jinak, tak přes té Jiskra Otrokovice. A tam organizujeme nějaké ty akce, no tak pak se po nich doví. Máme tady taky nástěnku, bohužel teda teďka je trošku tak zanedbaná. O problematice dopravy ve městě si povídali také seniori. V klubu důchodců na Baťově se sešli se zástupci vedení města. Jednou z těchto akcí v rámci Evropského týdne mobility byly přednášky pro seniory o dopravě, o problémech v dopravě a o tom, co je potřeba, na co si je potřeba dát pozor a co by seniori asi měli vědět, než vůbec půjdou na kole či pěšky do silničního provozu. Jsem rád, že i seniori v Otrokovicích měli prostřednictvím přednášek paní Kristýnkové možnost se více zapojit do problematiky dopravy, bezpečnosti i dopravní obslužnosti Otrokovicích. A ty akce v rámci Evropského týdne mobility nebyly zaměřené jenom pro seniory, ale byly to také akce na nově zrekonstruovaném dopravním hřišti na Trávníkách, kde probíhaly akce pro mateřské základní školy během celého týdne a probíhaly také přednášky v samotných školách. Do akcí v rámci týdne mobility se osobně zapojil i starosta Otrokovic. V doprovodu vedoucí odboru dopravy dorazil do práce stylově, a to na bicyklu. Tak je pátek, týden mobility se chýlí ke konci. Byl jsem vyzván, požádán paní vedoucí odboru dopravy, abych taky delegoval nějakou sounáležitost s touto akcí, to mě napadlo, že bych mohl jet mimořádně na kole do práce, takže ano, jel jsem do práce na kole, jinak samozřejmě na kole jezdím také a nicméně se k tomu dostávám pouze přes víkendy, tentokrát mi to vyšlo takto, takže dnes nebudu v kravatě, budu ve sportovním, tak to budeme muset všichni na úřadě přežít.